Linköpings HC navazuje od roku 1976 na tradici BK Kentis, jehož hokejová sekce zanikla ve stejném roce. Přestože klub patří k předním švédským týmům, nikdy v historii nezískal mistrovský titul. V Linköpingu zanechali výraznou stopu také vyslanci českého hokeje. Současný šéftrenér Českého svazu ledního hokeje Slavomír Lenner vedl mužstvo v letech 2008 až 2010. V téměř 100 000ovém univerzitním městě působili mimo jiné také Jan Hlaváč, Jaroslav Hlinka, Roman Čechmánek nebo Tomáš Vlasák. V současnosti najdeme v sestavě teprve 17-letého útočníka Jakuba Vránu, který okusil švédskou nejvyšší soutěž už v minulém ročníku, kdy naskočil 5 zápasů. V minulém ročníku European Trophy vidělo 2500 diváků v SD aréně vyrovnaný zápas, v němž Piráti 3x vedli, ale Linköping dokázal vždy vyrovnat a nakonec vyhrál 3-4 po samostatných nájezdech. Na švédské straně vynikal především autor 2 gólů a 1 asistence Matias Weinhandl. Tento zkušený útočník má na Čechy zřejmě pivku, neboť ve vzájemných zápasech podává vždy nadstandardní výkony. Možná i motivuje fakt, že v minulosti skoro přišel o oko po zásahu hole Michala Trávnička. No a myslím si, že zrovna i ten loňský zápas nám tady ukázal, vlastně dával 2 nebo dokonce všechny 3 góly, tak nějak ale já nevím, nemyslím si, že by se tam to jméno nějak moc skloňovalo. Určitě si o něm něco řekneme, ale že by to bylo nějak přehnaný, asi ne. Tak já si myslím, že oba dva ty zápasy s těma švédskýma soupeřema byly kvalitní a já si myslím, že i pro oko diváka, že to bylo dobrý, a tak budeme doufat, že to bude i letos stejný. Tak já jako každý tam všetně asi se těší, protože to je zase taková trošku změna, jiný soupeř, jiný systém nebo styl hry, takže uvidíme, no, ale jak říkám, já si myslím, že se všichni těší. Asi jo, tak já si myslím, že když zalovím v té paměti na ten loňský zápas, tak určitě oni hrou zodpovědně nebo hrou výborně to střední pásmo a pak ukázali tady sílu v těch přesilovkách vlastně v loňském zápase, takže to si myslím, že bylo jejich asi největší zbraně. Letos však Matias Weinhandl do utkání velice pravděpodobně nezasáhne, neboť jej trápí zranění v oblasti hlavy a krku. Utkání se uskuteční v moderní aréně Kulita Center, která byla postavena v roce 2004 a pojme 8500 diváků. Úvodní buly bude vhozeno v pátek 23. srpna v 19 hodin středoevropského času.